Tak já jsem Ladislav Brávek mladší. Já jsem Ladislav Brávek starší. Hospodaříme v Brtné na Pelhřimovsku na výměře cca 40 hektarů s loukama. Máme ornou, na který pěstujeme pšenici, ječmen, nějaký jetel, vojtěžku a Brambory. Průmyslový hlavně. Hlavně škrobárna je tady blízko Pelhřimově, takže převážná část jsou škrobáky. Hospodaříme od roku 1993, kdy jsme převzali hospodářství po našem dědovi. Máme, já nevím, zhruba 25 kusů hovězího dobytka. Sekačku SIP jsme pořídili před 4 lety. Sečeme s tím zhruba, dejme tomu, nějakých 30 až 40 hektarů ročně, včetně jetele a tí dvojtěžky, něco na službu. A je to v agregaci s traktorem Case CVX. Výměna nožů je rychlá, nože se měnějí po dlouhé době. Naseče se s ním docela hodně, teď jsem je měnil až teprve po 4 letech skoro. Je to robustní konstrukce, dobře kopíruje, design je taky pěkný. Seče to prostě pěkně, no. To pěkně doporučuji. Říkají to i neodborníci, že máme pěkně posečený louky. Obraceč máme od stejné firmy, takže jsme nechtěli mít na dvoře spoustu strojů od jiných firm, tak jsme to vzali stejně a má to záběr 6 metrů, což je jako dobrý s tím v kombinaci s tím 3metrovým strojem. No, máme to zhruba stejně dlouho, asi 4 roky. No, pero jsme na tom ještě nevyměnili. No, je to tichý a háže to taky pěkně. Jednoduchá údržba. Je to lehký, teď sice v tom máme traktor velký, ale nechá se to tahat 69 a bez předku, což to je pro našeho dědu, který se v tom vyžívá. Další přednost toho, že to má kopírovací kolečko a v podstatě se to jednou nastaví a drží to a nějak zvlášť to nereje v zemi a tak dále. Proto ty pera taky držejí. Jsou louky, které jsou pěkný a jsou louky, které jsou rozrytý třeba od černé zvěře a podobně, no. Ale že je to takový robustní, tak to drží. No. Sekačku SIP jsme pořídili na základě toho, že jsme byli na Case v Kámeni, kde jsme to viděli v akci. Potom jsme si to půjčili od prodejce, vyzkoušeli jsme si to a prostě se nám to líbilo daleko víc než konkurenční stroj, který jsme měli předtím. Tak ještě bych chtěl vyzdvihnout přístup prodejce z Agrisystému, který byl profesionální a perfektní, takže to byl další aspekt, který rozhodoval o koupi SIPa, nebylo o čem přemýšlet.